Třeba hledat. To je nějak rovně křídkem. Takže v tom flightu můžeme... No v tom flightu se vybírá vždycky ten nejlepší míč. Jak jsme to hráli včera? Já vím. Texas Scramble se hraje. Texas Scramble. Ne, nejlepší. No ten, který si vybere. Akorát, že ve třech. Poprvý ráně, jo. Který se hraje Texas Scramble. Ne, to musí postavit. Což někdy je taky dost problematický. Počkej, o co hrajem teda? No počkejte, hrajeme o něco, ne, papi? Já to zkusím propálit. Hra 4 balónama. Co hrajeme jako bědý. Hezky. Já taky nemám na to kilo, každý kilo. Bohdan 2. Každý kilo bere vítězný fight. Boši, Bohdan, to je největší smola. A kdo nemá, tak dává 2 kila. Na posledním turnaji se dostal na druhýho fleka dlouhodobý soutěže. Čtyři u balóny. Buď klidu, Jerry, a dej pořádný nápřah, vole. Jako jsi zdal pro bešták, zahraj ráno. Jdeme, tak jo. A jsme domluvený takhle na všem, jo? Není žádný problém. No a když se rozdělovali prachy, A o co hrajeme teda, asi nejsme domluvení? Fight. A kdo nemá, tak dává 2 kila.